Nazdar nerdi, pro dnešní video jsem si říkal, že by bylo fajn pobavit se o dalších možných zasazeních pro následující Assassin's Creed hru po Valhalle. Samozřejmě zasazení je ta hlavní věc, to hlavní téma, které se vždycky rozebírá s každým novým Assassin's Creed předtím, než se oznámí. Kam to zasadí tentokrát? Protože upřímně, tohle je asi největší síla celé série Assassin's Creed, že můžete vzít různé díly a můžete je zasadit do různých dob a míst na naší planetě. Což je něco, co si většina jiných sérií nemůže tak moc dovolit. A proto je tohle asi největší téma, které se vždy rozebírá a dneska se na ní blíž podíváme v tomto videu. Než začneme, budu rád, pokud mi do komentářů nebo na Discord napíšete nějaké témata z Assassin's Creed loreu, které byste rádi viděli pokryté v následujících videích. A tím nemyslím jenom třeba jména postav. Postavy, hlavně ty hlavní postavy a jejich příběhy vždycky zpracuju potom, co znovu dohraju nějaký ten Assassin's Creed díl. Až dohraju znovu Assassin's Creed Syndicate, tak udělám video na tam hlavní postavy a tak dále a tak dále. Teď už ale pojďme rovnou na video. Zasazení číslo 5. Starověký Řím. Algernone, no tak, vážně, Řím? Ten už jsme tam měli a Itálie už byla dvakrát. Já vím, v klidu, ale vyslechněte mě. Za prvé, to, že jsme předtím měli Řím, je jeden z důvodů, proč je toto až na tom pátém místě. Ale co je podstatné, tak renesanční Řím, který jsme měli v Brotherhoodu, je dost odlišný od toho, co jsme mohli dostat od starověkého Římu. Máme tu úplně jinou kulturu, sociální poměry, to, jak lidé vnímají svět, i tehdejší architektura vypadala úplně jinak. Sice můžeme spoustu starověkých staveb vidět i v Brotherhoodu, ale tam bychom měli celé starověké město. A to má naprosto jinou atmosféru a jiný feel, jiný pocit máte z toho úžasného starověkého Říma. A to je něco, čím bych si chtěl já osobně procházet a lozit tam po budovách a prozkoumávat to tam. Nemluvě třeba o úplně kompletním koloseum a epických gladiátorských zápasech, které by se tam mohly dít. Plus další záležitosti, co ke starověkému Římu patří. Navíc velká část esesinského loru, jak dnes víme, je provázána i se starověkým Římem a bylo by fajn prozkoumat bratrstvo zde. Myslím si, že i když jsme měli velkou část podobných zasazení, tak antický Řím je pořád natolik unikátní, že nám má co nabídnout a co předvést. Pro příklad bychom mohli mít opět trochu filozofičtější debaty o ideálech asasínů a tehdejších předchůdců templářů. Debaty o tom, kdo z nich je ve své podstatě smysluplnější, lepší, kdo má lepší ideály, plány a tak dále. Zasazení číslo 4. Indie. Algernone, ty hňupe, ty nevíš, že Indie byla už v Assassin's Creed Chronicles? Ticho, ano, vím lidi, v klidu, ale tak přeci se bavíme o plnohodnotných dílech, ne? Jen protože v Chronicles bylo toto zasazení, neznamená to, že ho nemůžeme využít na plnohodnotný díl. Chronicles se v tomto případě nepočítá. Nebo si snad myslíte, že lidi, co hráli například Assassin's Creed 3 a říkali si, o, dal bych si podobnou hru, ale v Indii, si zahráli Chronicles a řekli si, jo, přesně to jsem měl na mysli, tohle jsem si fakt chtěl zahrát. Řekl bych, že ne. Indie je velice odlišná kultura od všeho, co jsme zatím v sérii mohli vidět. A ano, z velké části to je kvůli tomu, že se jedná o východní kulturu, kterých se v AC sérii zatím moc neobjevilo. Aspoň trošku prokreslí nějakou zajímavou historii této zajímavé země. Navíc je to úplně odlišná kultura s odlišnýma náboženstvíma, s naprosto odlišnou architekturou a je to prostě celkově něco svěžího, co by série opravdu potřebovala. Jen si to představte, ty úžasně barevné kulisy indických měst, architektura, která je pro lození po střechách jako dělaná a taková, jakou jste ještě nikde neviděli. Okolo velkých měst ještě k tomu může být džungle, kde je nebezpečí na každém rohu. Mohlo by se ve větším vrátit opět mé oblíbené lození po stromech z AC3 a také by to mohly být obrovské hory. Člověk by se tu v džunglích mohl houpat po liánách a byl by více nenápadný v zarostlých korunách stromů než běžně v Americe. Indie pro mě je velice zajímavé zasazení, které má i odlišné typy zbraní a oblečení, než to, na co jsme v sérii zvyklí. Navíc víme, že tam nějaká část asesinského bratrstva už existovala, takže se dá určitým způsobem i navázat na to, co jsme měli v Chronicles. K tomu si připočtěte i jinou sociální společnost a máte zaděláno na jeden z nejzajímavějších dílů minimálně posledních let. Zasazení číslo 3. Perzie. Algernone, ale přece Perzie byla už zmapovaná v Prince of Persia a taky Perzie patří Prince of Persia. Drž hubu ti říkám už,
Kde se tady furt bereš? Už prostě odpal. Přestaň mi do toho kecat. Perzie by byla opravdu dobré zasazení pro tuto sérii a když už to vypadá, že se v nejbližší době nového prince z Perzie stejně nedočkáme, protože už čekáme tak 10 let na další díl, tak by bylo fajn, kdyby nám Ubisoft aspoň v Assassin's Creed hrách nadělil Perzii, což je extrémně zajímavé zasazení a země. Přeci jen Assassin's Creed vzešlo z Prince of Persia a vlastně velká část konceptu asasínů pochází z Perzie, kdy mezi 11. až 13. stoletím měla Perzie speciální útvar asasínů. Čili by bylo vhod na to i klidně nějakým zajímavým způsobem navázat. Také honosné a velkolepé města Perzie by byly velice příjemné na prozkoumávání. Pokud by chtěli zase mít otevřenější svět, může to být celá otevřená krajina, která propojuje větší města a vesnice. Celkově styl boje i zbraní využívané v Perzii by mohly dát vzniknout zajímavým inovacím a to se týká i nejrůznějších pomůcek pro práci. Třeba si pamatou na asasíny z Prince of Persia filmu, kteří používali hady a další různé věci. Jednoduše řečeno, zasazení do Perzie by bylo super už jen skrze to, že by to více připomínalo identitu původních Assassin's Creed her a byl by to takový příjemný návrat ke kořenům. Zasazení číslo 2. Středověká Čína nebo feudální Japonsko. Ano, Japonsko a Čínu jsem dal do společné pozice, protože upřímně, mi je to momentálně celkem jedno, kterou z těchto zemí by se Ubisoft rozhodl pracovat. Prostě chci tady tenhle ten asijský styl s tou architekturou a tady tyhle ty podobné věci, které jsou napříč čínskou a japonskou kulturou podobné. Ano, je tu hromada odlišností a neříkám, že ty kultury jsou stejné, jsou dost odlišné, ale je to podobné trošku jako třeba Řecko a Řím, chápete? Ale prostě bych chtěl vidět asasíny z asijské kultury, která je tak moc odlišná od toho, co jsme doposud viděli. Pro Čínu platí to samé, co jsem říkal o Indii ohledně Assassin's Creed Chronicles. Navíc Japonsko i Čína mají svou ikonickou a totálně specifickou architekturu, která by prostě v AC hře mohla vynikat. Navíc koncept asasínů napůl vychází z ninjů a tak zasazení do těchto zemí dává dost velký smysl. Mohli by přidat spoustu nových pomůcek jako shurikeny, kunaje, techniky skrývání se ve stínech, všemožné hrátky s rachejtlemi a petardy, prostě by si člověk potom mohl vyhrát. Navíc si představte nějaké větší japonské nebo čínské město v noci, s lampiony zavěšenými na okrajích střech a tu úžasnou atmosféru vidím úplně před sebou, nemluvě o úžasných střechách, které mají svůj specifický asijský tvar. A to jsme se ještě nedostali ani k tomu, že zasazení templářů a asasínů by se třeba naprosto hodilo do feudálního Japonska a i čínská kultura by mohla nechat vzniknout velmi zajímavému a unikátnímu příběhu. Snad se někdy něčeho podobného dočkáme. Než se vrhneme na první místo, rád bych kouknul na pár čestných zmínek. Majská kultura proti španělským dobyvatelům. Španělská inkvizice. Rusko. Amsterdam. Zasazení číslo 1. Praha lomeno Česká republika. Ano, tohle je docela vlastenecká volba, ale jaký český fanoušek série by nechtěl hru zasazenou do českých Luhů a Hájů nebo do Prahy? Typickým zasazením, které napadne jako první a je takové nejvíc diskutovatelné, jsou husitské války, což by mohlo být velice fajn. Také by se v českém prostředí mohlo více vrátit lovení zvířat v lesech a lezení po stromech, kterého jsem, jak jste si určitě všimli, extrémní fanoušek a strašně mě to bavilo v AC3. A také je to docela zajímavý konflikt, který by stálo za zmapování a dá se tam jednoduše naroubovat templářská a asasínská mytologie. Avšak méně časté zasazení, které se moc nediskutuje a které napadlo osobně mě, ale možná samozřejmě už někdo jiný ho zmínil na internetu, které by se mi velmi líbilo, je zasadit Assassin's Creed do Prahy během druhé světové války. Já vím, počkejte, jen mě vyslechněte. Já osobně nejsem moc fanda myšlenek AC v modernější době, ale tohle je docela perfektní zasazení pro druhou světovou válku. Spousta lidí chce druhou světovou válkou v Assassin's Creed, ale nedokážu si představit, že byste běhali někde mezi zákopy a tak podobně. Ale představte si, že jste asasínem v Praze za protektorátu během druhé světové války. Přísný režim, všude vojáci a gestapo, venku byste se nemohli tak volně pohybovat jako v jiných městech doposud v Assassin's Creed, zvlášť v noci. Mohli byste zakomponovat věci jako atentát na Heidricha, který by mohl být součástí templářského spolku a tak podobně.
Mohlo by se jednat o opravdu atmosféričtější a vážnější díl, který i přes zasazení do modernější doby by z AC nedělal jenom střílečku, protože bychom museli postupovat spíš potichu než akčně a spíš tady jako plánovat nějaké povstání, než tady po stovkách zabíjet nepřátelé. No mně se tahle možnost velice líbí a určitě je to jediný modernější AC, které by jsem si osobně dal. Navíc představte si třeba jednu z posledních misí, jak pobíháte po Praze, kde bojují poslední vojáci nacistů a zároveň tady přijdou na pomoc spojenci, jak z Ruska, tak z Ameriky a vy tady pobíháte po té Praze, zatímco tady jsou tanky a střílí se a rozpadají se budovy, no nebylo by to prostě epické? Dejte mi vědět, co vy si myslíte o těchto zasazeních, které z nich byste uvítali nejvíc a případně mi napište vaše oblíbené zasazení, které chcete vy osobně, aby asasíni zmapovali. Může nám tady o tom vzniknout zajímavá diskuze. Nezapomeňte hodit like, případně dislike, taky napsat nějaký komentář, kritiku a další věci, hodit odběr a zvoneček, aby vám neutekly nejnovější videa a budu rád, když se kouknete na možnosti členství, protože i 30 korun a tady ta veškerá pomoc, kdyby to jen polovina diváků dala, tak je to obrovský rozdíl, takže neváhejte klidně i s touhle sebemenší podporou, protože pro mě to znamená hodně. A nakonec děkuju všem úžasným členům, kteří podporují tento kanál a díky nim se videím můžu věnovat mnohem víc. Mějte se a vidíme se někdy příště. Čus.